Dobrý den, dámy a pánové. Jmenuji se Jan Lorinčík, jsem vedoucím výzkumného týmu v rámci oddělení analýz materiálu Centra výzkumu ŘEŠ. A v dnešní prezentaci bych vám chtěl představit možnosti Centra výzkumu ŘEŠ při analytické podpoře českých firem a dalších institucí v České republice. Ukážu na několika příkladech, vybraných příkladech, jaké typy analýz umíme, a prezentaci uzavřu tím, co můžeme nabídnout, jaké formy spolupráce, jaké formy analýz a jaké typy vzorků. Nejdříve vás nechám nahlédnout do našich analytických laboratoří. Vlevo nahoře vidíte pohled do laboratoře transmisní elektronové mikroskopie, kde jsme schopni dosahovat rozlišení na úrovni atomů. Uprostřed nahoře vidíte jeden z našich nejvytíženějších přístrojů, rastrovací elektronový mikroskop, na kterém zkoumáme mikrostrukturu materiálu. Prakticky každý projekt, naší materiálový projekt naší firmy, vyžaduje podívat se na mikrostrukturu. Vpravo nahoře je ukázka, pohled do čisté laboratoře. Je to laboratoř, kde je snížené množství prachu objemu. Máme typy analýz, kde musíme zabránit, aby prach dosedl na naše vzorky. Vlevo dole a uprostřed jsou pohledy do našich horkých komor a rukavicových boxů, které potřebujeme na analýzu radioaktivních materiálů. A konečně vpravo dole je třešnička na dortu, řekl bych, unikátní přístroj v rámci České republiky, jediný svého druhu. Je to hmotnostní spektrometr, který ale zároveň je jontový mikroskop. Jak jsem se zmínil, jediný přístroj v České republice. Všechny tyto přístroje a laboratoře tvoří unikátní kombinaci, se kterou můžeme řešit problémy analýz pokročilých materiálů. Čím se zabýváme? Zabýváme se testováním nových materiálů pro technologie, studium degradace materiálu, o tom tady byly již předchozí přednášky. Pomáháme řešit našim firmám výrobní a provozní problémy, vyvíjíme nové analytické metody a pak máme velice speciální směr výzkumu a to je analytická podpora v oblasti bezpečnostního výzkumu. Analyzujeme stěry inspektorů jednak mezinárodních institucí, jako je Mezinárodní agentura pro atomovou energii, tak i českých institucí, jako je Státní úřad pro jadernou bezpečnost. A konečně máme studenty. Dokonce Centrum výzkumu ŘEŠ je jediná neuniverzitní, neakademická instituce, která má plnohodnotnou akreditaci na vysokoškolský předmět v rámci doktorandského studia. A všechny tyto činnosti by není možné dnes dělat bez účinné mezinárodní spolupráce. Materiály vždy v historii lidstva vždy hrály klíčovou roli a v některých případech znamenaly skutečnou revoluci ve vývoji lidstva. Dole jsem seřadil několik období typů materiálu, které hrály klíčovou roli. Od doby kamenné můžeme začít až po dnešní dobu informačních technologií, kterou můžeme nazvat dobou křemíku, ale vznikají další nové typy pokročilých materiálů, které ty předchozí nahrazují. Technický pokrok vždy souvisel s vývojem nových materiálů. A tyto nové materiály musíme vždy pořádně otestovat, ověřit jejich funkčnost pro dané aplikace.
V centru výzkumu Řeš jsme schopni provádět experimenty s těmito materiály v různém prostředí. Již jste slyšeli v předchozích přednáškách nějaké příklady. Můžeme provádět experimenty s urychleným stárnutím, namáhání materiálu, zatěžování teplotní, ozařování materiálu a podobně. Vpravo vidíte příklad z laboratoře, která disponuje silným elektronovým svazkem, kterým se ozařuje povrch materiálu a tím se tepelně zatěžuje. Na toto téma ale bude speciální přednáška, tak svému kolegovi nechci vzít vítr z plachet a více se o tomto experimentu dovíte později. A analýzy perspektivních materiálů. Vyjmenoval jsem tam jenom některé. Například analyzujeme speciální oceli, superslitiny, geopolymery. A naše analytické přístroje obsáhnou mnoho řádů rozměrové škály. Můžeme analyzovat materiály na úrovni nanometrů, stejně tak jako materiály na úrovni centimetrů. V pravé části vidíte ukázky z našich analýz. Vpravo nahoře je ukázka fotografií z transmisního elektronového mikroskopu, kde studujeme poruchy vytvořené ozářením neutrony. Uprostřed je ukázka z analýz pokrytí paliva po tahové zkoušce, a dole je ukázka přípravy speciální formy materiálu, kterou je tenká lamela. Tloušťka těchto lamel je řádově 100 nanometrů, což je tisícina tloušťky lidského vlasu. A takovéto vzorky potřebujeme pro analýzu na transmisním elektronovém mikroskopu, se kterým můžeme dosahovat, jak jsem se již zmínil, atomárního rozlišení. Na dalších příkladech bych ukázal analýzy, kde jsme byli nuceni vyvinout nové analytické postupy. Příklad číslo 1. Hloubkové profily multivrstvou zirkonium niobium. Vidíte na obrázku, na grafu vidíte, jak se střídají vrstvy, je jich asi 50, střídá se zirkon a niobium. A ten obrázek na ose X má hloubkovou škálu, kde hloubka 0 je na povrchu materiálu a jde to až do hloubky řádově mikrometry. A na ose Y jsou koncentrace. Tento typ analýz je velice náročný a je naše technologie jej umožňují. Uprostřed je příklad z analýz pokročilého materiálu. Jedná se o nanokrystalickou vrstvu diamantu, o které se uvažuje jako náhradě místo křemíku. Musí se ale vyřešit problém dopování těchto materiálů a získání polovodičových vlastností typu N a P, aby mohly z tohoto materiálu být vytvořeny tranzistory. Vpravo vidíme příklad z analýzy materiálu, který znamenal revoluci v osvětlovací technice. Jedná se o gallium nitrid a tento materiál opět na změnu svých vlastností bývá dopován různými prvky. Na grafu vidíte profil vanadu do hloubky až 4 mikrometrů. A to, co bych chtěl, abyste si všimli, je obrovský dynamický rozsah. Na vrcholu toho profilu mluvíme o koncentraci řádově procento a dole na pravé straně toho profilu 1 miliontiny procenta. To ukazuje, jaké máme možnosti z hlediska citlivosti našich metod. Profily lehkých prvků v materiálech není jednoduché změřit, zvlášť pokud se jedná o nízké koncentrace. Vybral jsem 3 příklady. Příklad 4
měření třírozměrného rozložení vodíku v nikotitanových drácích, které se používají v medicíně. Příklad 5 litium, rozložení litia na povrchu zirkonové slitiny. Litium dnes je velice důležitý materiál a proto naše schopnost měřit tento materiál pokládáme za velikou výhodu. A konečně titan je důležitý materiál, jehož vlastnosti lze měnit tím, že do něj implantujeme dusík. A na tom obrázku číslo 6 vidíte hloubkový profil dusíku v titanu. Dále studujeme degradace materiálu vlivem ozáření. To je, máme umožněno tím, že máme výzkumný jaderný reaktor. To nám umožňuje ozařovat různé typy materiálu, betony, kamenivo, kovové materiály a potom studovat poruchy, které nastanou v těchto materiálech. Pravo nahoře vidíte další náhled do další laboratoře, která nebyla v tom prvním snímku. Jedná se o rentgenovou difrakci, kterou rozvíjíme rovněž v naší firmě a máme ji na vysoké úrovni. Tady jsou dva příklady z řešení výrobních a provozních problémů jaderných elektráren. V příkladu nalevo, tam se jednalo o vývoj nedestruktivní diagnostické metody založené na ultrazvuku. A my jsme používali naše mikroanalytické metody, konkrétně rastrovací elektronový mikroskop, na ověření funkčnosti této nové nedestruktivní a důležité metodiky. Na pravé straně vidíte příklad zhodnocení pasivačních vrstev, které se nanášejí na trubky před jejich vložením do provozu jaderné elektrárny. Tyto pasivační vrstvy zabraňují korozi a rovněž byl tady velice instruktivní úvod v úvodní přednášce o korozi a pasivaci, která jí má bránit. Tady teď přichází snímky z poněkud jiné oblasti. Jedná se o bezpečnostní výzkum. Smlouva o nešíření jaderných zbraní hrála a hraje velmi důležitou roli. Díky ní se podařilo udržet státu, které vlastní jaderné zbraně, na únosném míře. A způsob, jakým Mezinárodní agentura pro atomovou energii ověřuje, zda tato smlouva je dodržována, je pomocí inspektorů, kteří provádějí stěry v podezřelých místech anebo ve standardně kontrolovaných místech materiálu pomocí takových bílých textilí, jako vidíte v obrázku, na obrázku vlevo nahoře. A na tyto textilie se zachytí prachové částice. Vidíte pohled na takový stěr po té, co byl provedeno setření povrchu. A my umíme nalézt mezi těmito částicemi, může jich být řádově milion na tom stěru, a my mezi nimi umíme nalézt ty, které obsahují uran. O ty nám jde. A jsme potom schopni jednotlivé částice uranu analyzovat, zjistit jejich izotopické složení a z toho jsme schopni určit, respektive to už neděláme my, ale inspektoři, kteří nám zadali tuto analýzu, ty jsou schopni určit, zda byla porušena smlouva o nešíření jaderných zbraní, a nebo zda teda je nutné navázat kontakt s tou institucí a požádat jí o vysvětlení, pokud se našla částice, která byla obohacená na vyšší stupeň, než je, má ta instituce nebo ten stát povoleno. A dosáhli jsme technické úrovně, kterou vyžaduje Mezinárodní agentura pro atomovou energii pro své členské, pro laboratoře své členské sítě. A v roce 2022 v srpnu jsme se stali členy této sítě. Je to elitní klub, jak vidíte, pouze 12 laboratoří na světě splnilo kvalifikační předpoklady. Těchto 12 laboratoří tedy analyzuje stěry inspektorů MAE
a my jsme se mezi ně zařadili. Lze to pokládat za mimořádný úspěch. S jaderně zárukovými analýzami souvisí tzv. Jaderně forenzní analýzy. Rozdíl mezi těmito dvěma typy je v otázkách analytických, otázkách, na jaké ty analýzy mají odpovědět. V prvém případě jde o to odpovědět na otázku, zda byla porušena smlouva o nešíření jaderných zbraní, anebo nebyla. V tomto případě už se jedná o vyšetřování orgánů činných v trestním řízení, kterým se dostal na stůl například pašovaný materiál, zachycený v tom obrázku v Leho nahoře, v nějakém místě, na hranicích a podobně. A kdy cílem těchto analýz je zjistit, jakou technologií byl ten materiál vyroben, no a hlavně zjistit, komu ten materiál patří, kdo porušil zákon. A na těch obrázcích na pravé straně vidíte jakýsi zjednodušený postup. Nejdřív vlevo nahoře dojde k zachycení podezřelého materiálu. Vpravo nahoře výjezdový tým musí zjistit, kategorizovat ten materiál, zjistit jak míru nebezpečí toho materiálu a kategorizovat, zda se jedná o ochuzený uran, obohacený uran, přírodní uran a podobně. Pokud došlo k porušení zákona, pokud se našel materiál mimo evidenci, tak potom může být zahájeno policejní vyšetřování. No a vyšetřovatel může potom kontaktovat specializovanou laboratoř pro jaderně forenzní analýzy a požádat o zodpovězení otázek, vyšetřovacích otázek. No a pokud bylo zjištěno, že byl porušen zákon, ten případ může skončit při soudním líčení. Tady je ukázka z mezinárodního jaderně forenzního cvičení, kterého se naše laboratoř zúčastnila spolu dalšími laboratořími v České republice. My jsme vytvořili jakési konzorcium, jehož jsme byli koordinátory. A vzhledem k tomu, že jsme se účastnili tohoto cvičení poprvé, dosáhli jsme poměrně významných úspěchů a byli jsme pověřeni organizací konference na vyhodnocení výsledků. Mezinárodní cvičení nebo takzvané round robin testy a srovnávací analýzy mezi laboratořemi jsou naprosto klíčové pro udržení naší schopnosti a vysoké technické úrovně. No a nyní bych na závěr shrnul. V předchozí části prezentace jsem ukázal některé příklady, jaké analýzy umíme. A nyní jsem se v tomto slajdu jsem se zamyslel nad tím, co tedy můžeme na základě těchto našich dovedností nabídnout. Můžeme nabídnout testování a charakterizaci nových materiálů, kontrola výstupní kvality materiálu vyráběných, můžeme pomoct řešením technologických problémů vyžadujících sofistikované analýzy, o kterých jsem se předtím zmínil. Když jsem uvažoval, jak můžeme využít naše know-how při analýze uranových částic, tak v podstatě, když umíme analyzovat uran uvnitř těch částic, tak v podstatě můžeme ty naše postupy přenést i na další typy materiálu, ze kterých se prachové části se skládají. Takže tady navrhuji, že teda můžeme podpořit naše podniky a instituce při monitorování okolí výrobních závodů pomocí analýz prachových částic, které jsou neodmyslitelnou součástí jakékoliv manipulace s materiálem výrobních procesů. Prachu se nelze zbavit. Na tom je konec konců založena ta analýza inspekčních stěrů Mezinárodní agentury pro atomovou energii, protože při manipulaci s jaderným materiálem vždy vzniká prach. Nelze tomu zamezit a jenom extrémně obtížně, nebo téměř tomu nelze zabránit, aby ten prach byl uvolňován do okolí. Na tom je založena
ta efektivnost a důležitost těch analýz. Takže můžeme analyzovat prachové částice, prakticky přenést ty naše zkušenosti na jakýkoliv typ prachové částice. Uprostřed vidíte seznam vzorků. Všechny tyto vzorky jsme si již vyzkoušeli. Je to prakticky, jsou to vzorky pevného skupenství a častokrát používáme, potřebujeme ty vzorky vložit do vakuového systému našich analytických přístrojů. Takže požadavek, další požadavek na vzorky máme, aby byly netěkavé. Takže nějaké omezení tam je, ale vidíte, že umíme analyzovat širokou škálu vzorků. Můžeme nabídnout různé formy spolupráce, od komerční služby po smluvní výzkum, open access a podobně, tak jak vidíte na tom seznamu v pravé části. To je, co jsem si připravil a děkuji vám za pozornost.